Dobrý den, dámy a pánové, mé jméno je Xanty. Vítám vás u mého dalšího videa. A ne, je to tak. Neskončil jsem, dělal jsem si srandu. Vypadalo to celkem normálně, ale nakonec to bylo fakt tak, že zkoušel jsem se přejmenovat, nešlo to a kanál mi nešlo založit, takže musím zůstat furt tady. A jedna odpověď, na co bych chtěl odpovědět. Jako fakt jste si myslel, že skončím. Jako fakt. Počkejte. Ne. Budu furt natáčet, ale tentokrát už to bude úplně normálně. A takže já už asi nebudu natáčet s Denkelem. Budu už natáčet sám, kvůli tomu, že někdy hodně Denkel tomu, takže to budu natáčet teda sám. Ale co je podstatné, už jsem tam prostě nechtěl být. První věc, nešlo se tam domluvit. Druhá věc, a všichni chtěli úplně něco jiného. A potom je to zmatek nad zmatek. Takže bylo to šílené a nakonec se rozhodli, že vyhodí já jednoho. A nakonec se všichni dohodli, že to budu já. Takže nejsou Denkel týmu, mám sice s nima tančit, ale co? Takže to vyčili. A co víc, sice to je trochu škoda, co? Takže zase nastavit. Čau.